Často a rádi vzpomínají ve starém Podvorově na klasickou výuku a mimoškolní projekty s ní spojené. Místní pedagogický sbor byl totiž vždy velmi aktivní a mimo jiné také organizoval spoustu akcí pro veřejnost. O tom, jak dalece chod školy ovlivnila pandemie COVID-19, jsme si povídali s ředitelkou Silvií Foltýnovou. Nás to ošizuje o spoustu věcí a o spoustu takových těch maličkostí, které dělají školu školou. Že se nemůžeme setkávat, tak jak jsme se setkávali vždycky s dětmi i s kolegy. Vždycky jsme dělali spoustu hezkých akcí i pro školu, i pro veřejnost, pro děti, pro rodiče. Třeba například teď v sobotu by byl ples rodičů, který nebyl, takže děti nemohly ani nacvičovat polonézu. Před Vánoci jsme vždycky dělali vánoční besídku, ta taky nebyla, nic vlastně z toho jsme nenacvičovali. Spáťák by jsme se teď loučili, takže všechno se uvidí, až jak to dopadne na jaře. Malotřídní školu ve starém Podvorově obyčejně navštěvují žáci od 1. do 5. třídy. Když v těch opatřeních bylo napsáno, že školou mohou navštěvovat žáci prvních a druhých tříd, a my máme v první třídě žáky 1. a 4. ročníku a v druhé třídě žáky 2. a 3. ročníku, takže vlastně chodí do školy všichni, kromě páťáků. Takže celou školu to ovlivnilo. Děti to samozřejmě ovlivnilo také, protože musíme dodržovat jakési skupiny, hygienická pravidla, co se týká stravování, také si musíme dodržovat jiné časy, na které jsme byli zvyklí. Paní učitelky taky si museli s tím poradit. Jak Silvie Foltýnová vzpomíná na první zmínku o uzavření škol? Na to určitě vzpomínají všichni ředitelé tady z okresu, protože jsme zrovna v té době, v to úterý, předtím, než poprvé uzavřeli školy, toho 11. března, tak jsme všichni byli na takovém semináři o financování škol a bylo asi 10 hodin dopoledne, když všem začaly pípat telefony a všichni se na sebe začali tak jako zmateně dívat, jakože nevěří svým očím ani uším. A jedna kolegyně tu schůzi přerušila. A všichni jsme museli ve škole zařídit zkrátka, co bylo nutné, i když jsme vlastně nikdo v té škole v té chvíli nebyli. Takže to všechno bylo na našich zástupcích a zvládli to výborně. Výzvy pandemie zvládli zdejší učitelé profesionálně. Musím je moc pochválit, protože to zvládli výborně. I na jaře vlastně, když jsme neměli žádný jednotný systém, tak jsme si ho velice rychle vytvořili. Domluvili jsme se, jak to bude, která kdy dětem bude posílat jaké úkoly, tak aby jsme děti nepřetěžovali. A v podstatě na podzim už jsme najeli na Teams, pracovali jsme v Teamsu, všichni i prvňáčci se to naučili, takže bez problémů. Místní škola je výpočetní technikou dobře vybavená a tak mohla vybavení zapůjčit také dětem. My už předtím jsme měli spoustu počítačů, než začaly šablony a vlastně v rámci těch šablon jsme nakoupili notebooky a tyto notebooky jsme pak půjčovali dětem, které je potřebovali. Takže my jsme měli rozpůjčovaných asi 7 notebooků, teď máme zase rozpůjčované, sepíšeme s rodiči smlouvu o výpůjčce a rodič nám to potom zase přinese vrátit, až ta distanční výuka skončí. Takže u nás by děti s tímto problém mít neměli, jako žádná rodina není v takové situaci, že by se nedokázala připojit nebo že by jsme jim nemohli pomoct. Jak tuto nestandardní situaci vnímají děti? No, děti už si na to bych řekla, že celkem zvykli. Samozřejmě musí chodit ve škole v rouškách, musí si desinfikovat, že ví, že nesmí chodit, jakože nemáme tělocvik, že nespíváme, ale jako děti si zvyknou velice rychle na všechno. Takže jako děti dobře jsou rádi, že mohou být ve škole, protože celou dobu vlastně, co jsme měli tu distanční výuku, kdy jsme celá škola jeli přes počítače, tak nám děti vykládali, jak se jim hrozně stýská, jak by už chtěli do školy, jak se jim stýská po kamarádech, dokonce i po nás. Absence kamarádů a sociálního kontaktu je bezesporu velkým záporem distanční výuky. Jaké má další dopady? Už třeba žáci prvního ročníku, že museli být takto samostatní, tak to pro ně jako hodně znamenalo. I ti žáci druhého ročníku, někteří jsou mnohem samostatnější, než byli. Naučili se spoustu věcí, které předtím neuměli, co se týká toho počítače, vybavení, zacházení s ním. A paní učitelky určitě taky se naučili spoustu věcí, které předtím nemuseli používat a určitě to budeme využívat i dál. V současné situaci školu navštěvují žáci 1. a 2. ročníku. Je to správné rozhodnutí? Myslím si, že ty žáci 1. a 2. ročníku potřebují určitě se naučit takové ty návyky, chodit do školy, vydržet při výuce, soustředit se a vůbec, aby věděli, jak to ve škole funguje a měli to trošku zažité, ale
U těch starších dětí se jaksi předpokládá, že už by mohly být samostatnější a že by si s tím dokázali lépe poradit. Škola rodiče pravidelně informuje e-mailem o nadcházejících aktualitách. Já třeba učím distančně, ještě s jednou paní učitelkou, a obě dvě každý den posíláme rodičům informaci o tom, co jsme v té hodině s dětmi dělali, jaký mají domácí úkol, aby rodiče měli kontrolu nad tím, co vlastně ty děti mají umět a co mají dělat. Ovlivní pandemie podobu výuky do budoucna. Dá se třeba vzít něco dobrého z online výuky a používat to i v klasickém vzdělávání? No určitě ano, jako díky tomu jsme se naučili spoustu věcí, používáme v Teamsu kvízy, které se sami dokáží opravovat, to jsme třeba předtím vůbec neuměli. Takže i toto si myslím, že by nám mohlo do budoucna třeba ušetřit práci. Máme spoustu platform online, které jsme teda nakoupili díky té distanční výuce, která se určitě bude používat i nadále. Takže určitě ano. A jak v této době byste zhodnotila spolupráci s obcí? No my máme a měli jsme vždycky se s obcí velmi dobrou spolupráci, na velmi dobré úrovni. Obec, zřizovatel, zastupitelstvo nám vždy vyjde vstříc a vždycky se s nima na všem domluvíme. Takže naše spolupráce je dobrá.